Jaroslav Foldyna je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Jaroslav Foldyna, poslanec za SPD, poslanec parlamentu České. Říkáte to správně. Republiky. Pane Foldyno, o čem jste se bavili při osobní schůzce s panem Babišem? To je druhá hezká otázka, už jsem ji dneska několikrát dostal. Asi bych byl neslušný, kdybych jako... A on se to nedělá, jako já v politice ano, ale já to nedělám ani v politice, ani v osobním životě. Naše schůzka byla soukromá, bavili jsme se jako Jaroslav Foldyna a Andrej Babiš a já si nemyslím, že to je předmětem toho, abych já sděloval mediálně, co jsme si povídali. Byla aspoň poučná ta schůzka? Jestli byla poučná, tak každá schůzka je poučná, no. Lidi spolu musí mluvit. Jako. A každý si z toho něco musí odníst, to, co si myslí, že je pro něj důležité. Byla příjemná nebo nepříjemná? Pro mě byla příjemná. Klasická. Příjemná. A myslíte si, že měla vliv ta schůzka na vývoj toho, co se dělo v dalších dnech? To bych se přeceňoval. Nedokážu to odhadnout. A viditelně nějaký zásadní vliv asi neměla. Nicméně samozřejmě možná vnitřně asi měla nějaký vliv. A věřím, že měla. Věřím v to, proto jsem tu schůzku dělal. Dnes prohlásil Andrej Babiš v debatě na Novinkách, že SPD nikdy nebude ve vládě. Jak si to překládáte, tento výrok? To je složitý. No. Jako, jak si to překládám? Jako výrok ve volebním čase, jako výrok velmi, si myslím, nepromyšlený, neunáhlený. A nemyslím si, že byl moudrý ten výrok. Jako, nemyslím si, že by člověk v politice měl dávat takovéto vzkazy a výnosy, protože politika mění, ta situace se v politice různě mění a vy pak musíte měnit i svůj postoj nebo ho upravovat. Takže myslím si, že byl velmi unáhlený. No tak víte co, na Slovensku, když se někdo naštve, boukne do dveří, tady se to taky tak dělá, ale tam je to ještě horší, takže já to přikláním spíš k tomu, že to byla nějaká emotivní, emotivní nálada, pan Babiš něco řekl, já bych to takhle neřekl. Takzvaná nepodpora SPD Andreji Babišovi, to spadá do stejné kategorie? Neboli po volbách to bude zapomenuto hned první. Ale takhle to není. Takhle to přeci není. Já jsem se na to usnesení schválně ještě díval a schválně jsem se kolegů ptal, ale to přeci není nepodpora. Tam je explicitně napsáno, že SPD nepodpoří kandidáta, jako je generál, který je blízký pětikoalici a nic jiného sám... Jako není. Čimpa, to znamená, negativně se nevymezuje vůči Andreji Babišovi. Vůbec ne. Negativně, ba naopak, negativně se vymezuje vůči kandidátovi vládní pětikoalice a my ho považujeme za kandidáta vládní pětikoalice pana generála Pavla. A tam se SPD vyjádřilo, že ho nebude podporovat a nepodpoří ho. Čili negativní zmínka o druhém kandidátu, o Andreji Babišovi, tam není vůbec žádná. Když se vás, tedy hlavních představitelů SPD, ptají vaši voliči, koho mají volit v těch prezidentských... A tak co jim odpovídáte? No já už jsem to odpovídal několikrát. Zaprvé parafrázuji to usnesení, že teda nebudeme podporovat generála. Asi nemyslím, že by zemi měl vést člověk, který je zvyklý poslouchat rozkazy a pak dávat rozkazy dál. Já už jsem těch péšem jsem zažil dost, takže nechci, aby suverénní zemi vedl někdo, kdo je zvyklý poslouchat rozkazy. A pro Českou republiku... Je určitě lepší, když tam bude někdo, kdo je nějaká osobnost. A Andrej Babiš je osobnost, čili já jsem v minulosti pro několik novin už prohlásil, že ve druhém kole budu volit Andreje Babiše, přestože znám i určitá negativa. Já samozřejmě vnímám to, jakým způsobem hnutí ANO je takzvanou opozicí. A to slovo takzvanou velmi zdůrazňuji, protože když se podívám na vystupování Dity Charamzové,
Tak to bych se teda opravdu držel za hlavu, jestli bych řekl, že hájí zájmy České republiky. Když se podívám na některé postoje klubu hnutí ANO, tak vím, že v parlamentu je v této chvíli jediná opoziční politická strana, zásadně opoziční, a tou je SPD. A já nemám strach o to, že bychom přišli o voliče. Nicméně, jak už jsem zdůraznil, pro Českou republiku, a já dělám tu politiku pro Českou republiku, hnutí ANO, nebo hnutí SPD jako strana, má především za cíl jako na prvním místě Českou republiku. Čili já tvrdím, že je to v této chvíli lepší řešení, než aby tam byl generál, který poslouchá rozkazy a já nevím odkud. Potom nerozumím tomu, proč vlastně SPD jako celek nepodpořila Andreje Babiše. Ale SPD se nevymezila k Andreji Babišovi negativně. SPD řekla, že nepodpoří generála Pavla. Mm-hmm. A kandidáta pětikoalice. To jste říkal, to ale proč jste nepodpořili Andreje Babiše? Ale já si nemyslím, že je jakkoliv nutné. Jsou určitě i voliči SPD nebo členové SPD, kteří třeba s tím mají svůj problém. Čili my jsme se explicitně a jasně nevymezili proti Andreji Babišovi, ani proti hnutí ANO. To je zásadní poselství. Nevymezila se SPD, ani Tomio Okamura, až dnes se vymezil Andrej Babiš proti SPD. Já to také považuji za emotivní výzvu a neprofesionální, velmi neprofesionální výzvu, protože v politice, když někomu řekne, to jako když jsme šli hrát fotbal, v mistrovský zápas a my řekneme, my super, my s váma budeme hrát zápas, ale nebudeme hrát nikdy kopat pravou nohou. Přeci se nedělá. Tady trošičku ulítnul Andrej Babiš tím, že se nechal strhnout svojí emotivní povahou, že říká věci, které nemusí být za dva měsíce pravda, nebo zítra nemusí být pravda, to já nevím. Vždycky je potřeba uvažovat o tom, abychom dávali signál takový, abychom se nemuseli ho měnit. A já si myslím, že říkat, že nikdy nebudu spolupracovat se SPD, nebo jak to tam přesně řeklo, teď si to nepamatuju, tak já si myslím, že to je unáhlený a emotivní, zbytečně. Mm-hmm. To je chyba. Jak hodnotíte, pane Foldyno, posledních 10 let na Pražském hradě, tedy Miloše Zemana? Tak na to jsou různé, nebo takto. Lidi se dneska různě vyjadřují a nevždy kladně k nějakým postům pana prezidenta. A já tady s plnou odpovědností říkám, zaplať pánbu, že dvě volební období vyhrál Miloš Zeman, že tam nebyl člověk, jako je Drahoš, který teda se proslavil tím, že stahuje králíky. A i s těmi věcmi, které dneska lidé kritizují, tak já to období 10 let Miloše Zemana považuji za velmi dobré období a jsem strašně rád, že vyhrál ty dvě kola. Mm-hmm. Máte vy osobně některé drobnosti, některé věci nebo zásadní, které byste Milošovi Zemanovi vyčetl? Kdybychom se bavili s panem prezidentem, tak bychom se ho třeba ptal na některé věci, proč řekl to či ono takto nebo onak, ale já se nechci vůči panu prezidentovi, znovu opakuji, považuji ty období za dvě období za velmi dobré období prezidenta Miloše Zemana a že jsou mnohem lepší, než kdyby vyhráli jeho protikandidáti. Nechci tady vytahovat jednotlivé detaily, kdy se mi možná něco nelíbilo, nebo bych se ptal pana prezidenta, proč zrovna toto. Dobře, tak vynechme detaily a řekněte mi, pane Foldyno, snese vláda Miloše Zemana, nebo ta dvě pětiletá období, porovnání s Václavem Havlem a s Václavem Klausem? A každý to období těch lidí, které jste jmenoval, ať to byl Václav Havel, byly poněkud jiná daným prostředím, ve kterém ti lidé vládli. To bez zesporu. Ale dosahovali nějakého levelu. Tak tady se samozřejmě vyzdvihuje období Václava Havla jako v období, kdy vešel, jakoby, řekněme, do dějin
až celosvětových. A to je pravda. To jako, já jsem nebyl příznivec, nebo nejsem člověk, který by jakkoliv adoroval Václava Havla plusově. Nicméně zase nejsem ochoten tady říkat nějaký, nebo nemám zapotřebí, nebo si nemyslím, že je důstojné o minulém prezidentovi, který notabene je dneska ještě je mrtev, je neboštíkem, říkat nějaké negativa. Já s tím jeho období nejsem tak příliš spokojen jako mnoho lidí, nicméně vnímám to, že to je prezident, který je znám ve Spojených státech, v Austrálii a všude. Takže já to vnímám, beru to jako součást dějin České republiky a to je tak všechno. A zkusím ještě jinak. Mají pánové Pavel a Babiš šanci, tak jak to čtete, poléta tu politickou situaci, zařadit se důstojně do té trojice Havel, Klaus, Zeman? Nebo je to o třídu, o dvě, o tři, někde jinde? Podívejte se, pan generál je člověk, který je zvyklý poslouchat rozkazy a pak je dávat ty rozkazy. Prezident a všichni ti prezidenti, o kterých mluvíme, vytvářeli tu situaci. Oni ji vytvářeli, oni nereagovali až na tu situaci. A to se domnívám, že pan generál asi není schopen vytvářet tu situaci. Nechci ho podceňovat, nicméně tak doposud, jak jsem sledoval jeho vystoupení, tak to nebylo příliš mnoho myšlenek generála Pavla. To byly myšlenky, to byly fráze, které pan generál jakoby říkal, co si myslí, že v té dané chvíli má říct. Jako. Ale byly to fráze, které byly jaksi nacvičené. Nebylo to žádné novum. To znamená, ať já jsem nebyl příznivec Václava Havla, ale měl své myšlenky a měl svoje postoje. Václav Klaus jednoznačně byl člověk, který stál za svými. Miloš Zeman to samé. Já to od pana generála neočekávám. Andrej Babiš vstoupil do politiky jako businessman, udělal takovou, jako říkal, že politika, že ze země se má řídit jako firma. Já si myslím, že se z toho brzo vylečil, že už ví, že to není firma. A v této chvíli po Klausovi a Zemanovi je to další člověk, který usiluje o to být prezidentem a ví, jak se řídila země z pozice premiéra. To znamená, jeho řízení země nebo jeho role prezidenta, který moderuje politiku České republiky, by měla být a určitě může být pro Českou republiku a pro politické prostředí přínosnější. Já názory žádné pana generála Pavla neznám. Vím, že to je generál, voják, to je všechno. Takže odpovídáte vlastně, že to spíš podle vás, ta šance tam není. Vy nevidíte, aby to byly osobnosti. Velice by mě překvapil. Pan Babiš, říkám, že ano, pan Babiš může sehrát roli Orbána, přestože Orbán je jiná postava. Pan Orbán je člověk, před kterým je potřeba sklonit se a říct ano, to je osobnost. Ale Andrej Babiš taky není člověk, který by si nechal foukat pod nohy. Já jsem se takhle větřil. Promiňte. Čili je to osobnost. Ale to ještě nedělá tu osobnost osobností velikosti Klause, Zemana, Havla. V této chvíli neměl příležitost být Klausem, Zemanem a Havlem. On o to usiluje. Jako premiér prošel tou školou toho premiéra, která je škola řízení státu, ne jako firmy, ale politickou, takže má větší předpoklady než pan generál Pavel, který byl důstojníkem. A znovu opakuji, suverénní stát by neměl mít v čele člověka, který je schopen a jenom přijímá rozkazy a pak je vydává dál. Já bych chtěl, aby člověk u toho, jak si vydával svůj postoj, který vycházejí z potřeb toho státu, té společnosti. A v této chvíli to mezi panem generálem a panem Babišem je spíš na straně toho pana Babiše, protože se to naučil. Vy jste, pane Foldino, bývalým sociálním demokratem. S jakým pocitem teď sledujete to, kam až došla sociální demokracie, respektive možná nedošla? Já jsem viděl takovou velmi smutnou fotografii na Facebooku, teď z toho jejich sletu kongresu, promiňte, sněmu, nevím, co mají. Sjezd. Aspoň kde, to bylo dřív. Kde byl záběr na centrum pro novináře a tam seděl jeden jediný člověk. Bylo to takové až mrazivé.
Tak co si o tom teď myslíte? Není vám trošku líto těch socanů? Je mi to líto toho, velice líto, protože ta myšlenka sociálně demokratická, to je, já troufu si říct, že to je trošičku filozofická myšlenka nebo filozofie života a přístupu. A v této chvíli je to úplně ztracený boj. Ti lidé, kteří jaksi reprezentují sociální demokracii, mluví jako Marťani. Nemluví jako lidi, kteří... A čím to je, pane Foldy? To je to období, kdy jsme se vlastně nechtěli vzájemně poslouchat, když byly ty sjezdy, kdy ještě to šlo zastavit, ještě to šlo, řekněme, nějak skorigovat. Mluvíte teď o době? K době, když jsem ještě byl v sociální demokracii a sváděli jsme ty tvrdě vnitřní boje, že prostě tematika genderu a multikultury není tematika naší současné, možná, že to bude v budoucnu třeba jejich tématem, ale současné je to, tady pořád byly jaksi nějaké tradiční hodnoty, ty sociální demokracie měla hájit, těm rozumí ten volič sociální demokracie, který někam, ten se nestratil, ten tu existuje, ty lidi existují, ale přešli a volí buď SPD, nebo volí ANO, ale odešli od sociální demokracie, protože ona se odtrhla od reality života těch lidí. Mluvila o multikultuře, o gender, LGBTIQ a nevím co, písmeno, další a další. A to ty lidi vůbec nezajímá. Je zajímá, jaké budou mít do jisté míry sociální jistoty, je zajímá, jak bude vnímat společnost jejich potřebu mít děti a vychovávat. Na to se úplně sociální demokracie vykašlala. Pane Foldino, kdy nastal ten zlom? Odchodem Jiřího Paroubka? S Jiřkou Paroubkem to byla, víte, paradoxně jsem si říkal, a už do toho nemám co kecat, abych byl upřímný, ale a já jsem nebyl velký kamarád s Jiřkou Paroubkem a přesto jeho určitou prozřetelnost a politický odhad obdivuji a kdyby sociální demokracie před pár měsíci nebo pochopila, že se potřebuje dostat zpátky, že potřebuje razantního člověka, tak toho Jirku Paroubka si měli dát do čela a určitě by se o těch 5% bojovali v téhle chvíli. To je, protože Jirka Paroubek je hrváč a umí definovat slova, kterým rozumí ten člověk práce, který ho ta sociální demokracie měla zastupovat. Ten vůbec nerozumí těm klukům, co tam dneska jsou. Vůbec mluví, jako by byli všichni vylezli z Aspenova institutu. Ale sociální demokracie není Bčkem Aspenu, ani Ačkem, bohužel v téhle chvíli. Vlastně říkáte mezi řádky, kdyby byl Jiří Paroubek zůstal tenkrát v okamžiku, kdy sociální demokracie měla 22%, jestli se nemýlím, těsně předtím, než odstoupil. Tak přes všechny ty mý jakoby půdky nebo postoje s Jirkou Paroubkem, ano, sociální demokracie by byla v Lidáku, sociální demokracie měla by nějaký svůj ideový směr, držela by ho, ale s kolegou Petříčkem Šmardou, paní kolegyní bydlovou ministryní práce sociální věcí Maláčovou, tak jako se přiklonili k nějaké zelené alternativě. Co to je? Co to dneska je vlastně? Tady v této zemi, možná v Německu, možná někde jinde, ale tady ne, tady tomu ty lidi vůbec nerozumějí, té politice. Pane poslanče, co očekáváte od SPD teď v těch nejbližších měsících a letech směrem k dalším parlamentním volbám? Pozorujete spíš nabývání nějakým způsobem té politické strany košatění, anebo jakýsi setrvalý stav, který vlastně vedení SPD vyhovuje? Ano, jsou takovéhle hlasy, které jaksi podsouvají tu diskuzi, že to vyhovuje Okamurovi, že to vyhovuje Fialovi. Ne, to nemluvím o vás, pane redaktore, to bych si nedovolil. Vy máte právo klást otázky a já mám povinnost vám na ní odpovědět. Nejsou hloupé otázky. No ne, takhle, nejsou hloupé otázky, jsou jen hloupé odpovědi. To říkal vám prezident náš. Povídejte. Zeman. Tak podívejte se. Tu jsme ukončili a teď se bavíme o SPD. SPD výrazně uspěla v komunálních volbách, to znamená rozšířila svůj potenciál lidí, kteří se dostali do reálné politiky. To se jistě odrazí pozitivně v příštích krajských volbách, které budou za rok a něco.
V příštích krajských volbách? Jste řekl? Jo. Ano, ano, krajský volba, protože ano. Ta komunální politika, to je ten začátek, kdy si člověk musí šáhnout na tu konkrétní politiku a stává se výrazným, anebo nevýrazným, když propadne, ale já věřím v tu, že ten nárůst byl veliký těch zastupitelů. My jsme vlastně v mnoha městech i v koalicích, vys Ústí nad Labem, u Děčín, mnoho zde na Moravě, takže posílili jsme svůj politický vliv a angažmá. Teď je důležité, abychom neudělali chyby, které se stávají v těch komunálních věcech. A jsem přesvědčen, že SPD posílí, že vlastně z toho střetu, který teďko je i ve společnosti, tak si SPD zachovává neustále svůj směr. Byť se to někomu nelíbí, ale SPD drží tu lajnu. Jsem přesvědčen, že je schopna, nebo nutností pro SPD, my jsme spolu o tom mluvili, je potřeba rozšířit členskou základnu o kvalitní lidi. To já velmi, velmi bych vítal, kdyby přišli mezi členy SPD noví další lidé. Přichází celá řada lidí, kteří byli v ČSSD. Já jsem to takhle vidím, v těch komunálních kandidátkách se objevilo mnoho lidí a já bych chtěl říct, že bychom byli velmi rádi, kdyby jsme třeba v těch krajských volbách úspěšné bývalé sociální demokraty byli schopni pozvat do toho, aby se s náma spolupodíleli na těch věcech. Vidíte, pan Foldyno, SPD v příští vládě? Nebo o to se tady nehraje? V této chvíli se o to ještě nehraje, to je, nicméně já vidím ten vlivový růst SPD na to, že by měla mít snahu být součástí vládní koalice. Otevřeně součástí vládní koalice. Přes všechny ty půtky, které teď jsou, že řekl Andrej Babiš dneska v novinkách SPD nikdy. A v politice to slovo nikdy nemá žádnou hodnotu. Je vždycky potřeba reagovat na tu danou situaci a proč to děláme. A já si myslím, že i Andrej Babiš, i SPD vnímá to, co je důležité pro Českou republiku. A měli bychom dělat politiku, co je dobré pro Českou republiku. Nechci, aby to zaznělo jako fráze, protože to opakuji a vypadá to určitě blbě na té obrazovce, ale já jsem o tom přesvědčen, proto tady jsme v té politice, abychom to dělali pro svůj zemi, pro své lidi. Ani ne pro Washington, ani ne pro Moskvu, jak mi podsouvá někdo nějaký nesmysly. To je prostě klamné. My jsme tady proto, abychom zlepšovali prostředí v naší zemi a bránili zájmy své země, svých podnikatelů. I když mi pan premiér hodinu a půl nebo dvě hodiny vypráví, jak plynu je dost, a ani jednou mi neřekne, kolik ten plyn bude stát, tak já neznám, co to je slovo dost. Dost je všeho, dost je tady vozů Ferrari, určitě je tady dost vozů Ferrari, ale ne, málo rozumím. Kdo si ho koupí, aby ještě to s tím plynem nebylo jako s tím Ferrari. Pane Foldyno, během letošního jara se bude volit nový generální ředitel České televize. Bezesporu to zajímá i vás, zákonodárce, jak to dopadne. Jaký je váš názor? Stávající management České televize by měl zůstat, nebo si to říká o změnu? Tak nějaká reflexe probíhá asi v té televizi, když jsme viděli, že odešel pan Wollner z televize, byť za nějakých, já nevím, já to nesleduji až tak detailně a nechci se tím ani tak zabývat, ale odešel. Česká televize v této chvíli hraje roli hlásné trouby pětikoalice, hlásné trouby i ve volební kampani. Když jsme byli svědky moderování tak zkušeného člověka, jako je pan Řezníček, a tak naprosto otevřeně tam vystupoval ve prospěch a v neprospěch Andreje Babiše a ve prospěch generála Pavla. Takže to si myslím, že si česká veřejnoprávní televize nezaslouží. Tu platíme všichni. To neplatí jenom voliči. Chce to nový management, ano nebo ne? Chce to jednoznačně nový management a oprášení se toho, co to vlastně je ta veřejnoprávní televize. Aby jsme se k tomu vrátili, aby to nebylo jenom napsané, ale aby to bylo skutečností. Těším se na příště, jsem rád, že jste přišel. Nashledanou. Taky děkuju moc. Nashledanou. Naším hostem byl Jaroslav Foldyna.